Dnešním hostem podcastu u Kulatého stolu je v současnosti nejlepší překážkový český žokej Josef Bartoš. Ahoj, ahoj zdraví vás. Ahoj. Ale nás zajímá, jak funguje to párování jezdce, žokeje s koněm. Jestli to určuje trenér, stáj, nebo jestli vlastně do toho, jako můžeš, když to blbě, kecat i ty. <laughs> no to dostihový párování to určuje trenér vlastně většinou je domluvený s majitelem, majitel vlastní koně, takže se domluvá s trenérem, kdo jim toho koně pojede. A je to vlastně na tom trenérovi nejvíc úplně, jako když se domluvím s trenérem, tak většinou hmm. to tak je, no. A stalo se ti někdy, že jsi měl právo veta, respektive, že jsi volnožil odmít, odmít toho koně, protože ti nebyl ničím sympatický, že jsi se nějak neseděl jo. společně s ním? Jo, přesně takhle, když jako, vím, že mi nebude sedět, tak tak to odmítám, a nebo se stane, že mám víc nabídek, takže hmm. si pak můžu vybrat třeba. No a je to tak, že ty máš to poslední slovo. Je to tak, že prostě když trenér bude tvrdit, ale tohle koně opravdu chceme, domluvili jsme se s majitelem, ale tobě prostě nebude sedět, tak řekneš ale, bylo, že ne. Jo, jo, já mám jako poslední slovo, hmm. protože záleží, jestli já to s tím koněm chci jet a do, třeba vyhrát, a nebo když mi není sympatické a vím, že mi nebude sedět, tak proč se do toho pouštět? Jak rychle zjistíš, jaký ten kůň je, když na něj poprvé sedneš? Jak dlouho to trvá? Pár minut. Jako Takhle rychle. To... Zakluše se, zacválá se a jako už tak nějak tu ovladatelnost poznám. A pak jenom, jak je dobrý, to nevím, to většinou hmm. jako papírov, podle nějakých papírových předpokladů nebo jeho bývalých výsledků si udělám nějaký obrázek, ale jako jak se mi na něm pojede, to poznám tak těch 50 minut a už vím, jestli mi sedne nebo, nebo ne. Ty jsi v jednom z předchozích rozhovorů říkal, že hlavně v začátcích kariéry si bral každýho koně, každou herku, si to tam řekl takhle. Jo. Bylo to pro tebe důležitý, jako pro to, jestli, že takhle jsi se probojoval na tu špičku? Je to důležitý prostě nepřemýšlet o tom, jestli jdu dobrýho nebo špatného, ale já jsem se potřeboval jako já ukázat, hmm. aby si mě lidi všimli a udělal si nějaký ten kredit u těch majitelů, trenérů a věděli, že se taky nebojím jako jest špatného, dobrýho nebo hůř Takže jako to, jsem, to byla povinnost ze začátku určitě. A ta tvoje kvalita, ta se ukáže třeba tak, že ten kuň má určitý předpoklad na umístění třeba po kurzu a ty ho dokážeš dostat na lepší místo, takhle se prokazuje ta tvoje kvalita. Jo, že třeba to není úplně favorit a hmm. já nějakou taktikou dokážu toho koně zajet třeba líp než jiný jezdec. Když jsme u těch kurzů, můžeš třeba ty sám osobně si vsadit Uh, neměl by jockey sázet na sebe, takže takže ne, no. Nemůžeš, A, je to přímo zakázané. Jo, jako hlavně zakázaný je proti sobě. Nemu, to uh, chápu. Jasně. Prostě proti sobě nějaký sázky dělat, hmm. protože to jako tam to pak můžeš ovlivnit. Ano, to by, hmm. to by byla porušená ta to fair play, že jo. Ale asi, když jako řeknu, kamarádovi seď si na mě prostě teď to cítím, tak jasně. tak spíš jako takhle. no. Hmm. Ale já radši nesázím na sebe. To... <laughs> Přináší smůlu. No, přesně. <laughs> Máš nějakou takovou špatnou zkušenost? Že jsi jako vložně na sebe saděl a pak se to celý pokazilo? Ne, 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 tak já jako hlavně bych nesadil hodně peněz, takže, takže jako, když jsem někde sadil a bylo tam stovka dvě, tak to mě nemrzí. No. Jasně. A ty jsi říkal, že dokážeš poznat ty kvality koně už během pěti, deseti minut, jestli ti sedne, nesedne. Co konkrétně tam sleduješ? Jako z pohledu lajka, tak sedneš do sedla a teď jako jestli je líp ovladatelný, hůř ovladatelný, co konkrétně tam sleduješ? No hlavně ovladatelnost, prostě když na něj sednu, dám mu nějaký povel, někam ho zatáhnu, tak když funguje, tak prostě hnedka se ti líp jede a víš, že jako se rychle s ním dáš dohromady a bude to všechno jednodušší a můžeš si pak tu taktiku udělat, jak chceš, ale když na něj sedneš a on bude tahnout tak blázen a pojede někam nezadržitelnou rychlostí, tak jako potom budu vědět, že ty 4 kilometry budou hodně těžký, abych ho nějak jako ovládnul a udělal s ním nějakou taktiku, takže, takže spíš tak No. no a to platí pak teda, že takhle ten kůň se chvá s, ka s, každým jezdcem, anebo to je tak, že on prostě i zároveň mu nese jako ty, ještě nese? No a většinou on má jako svůj charakter a většina jezdců si s ním poradí, on spíš jako ho někam odveze do nějakého neskušeného jese. Mm -hmm. Ale i my zkušený máme kolikrát problémy jako s tou ohledatelností, když ty koně jsou jako víc živí, než bychom chtěli. Hlavně z začátku dostihu, prostě oni by, že jo, taky jdeš na několik kilometrů a mohl se vyhrát třeba první tisíc metrů, no a tam seš od toho, aby právě ho uklidnil a vyhrál až posledních 500 metrů. No. Aby se držel ty síly a nevytuhnul přesně, hned, no. Hned za Protože když, ne? když to řekneš člověkovi, když běží, tak ten to pochopí hned, ale s koněm se nedomluvíš, takže to musíš hmm. prostě jezdecky nějak s ním se domluvit takhle. No. Hmm. A stává se taky někdy, že by si ty sám vybral nějakého koně, ať už jako někde prostě po nějakých tabulek zahraničí, a pak si sám kontaktoval toho majitele, respektive přes tvýho trenéra, že byste ho kontaktovali? Jako dělají to kluci takhle, že si najdou koně a volají si o něj. Já když jsem začínal tenkrát před někdy 25 lety jezdit, tak to skoro nebylo možné. my jsme jako si nedovolili někomu zavolat, bylo nám to jako blbý, ale teď už je taková doba, že když je dobré jezdit, tak si volá o dobrý koně. Hmm. Takže jako se to stává teď dost, dost často takhle, že si on jako zavolá třeba tomu majiteli, trenérovi a nabídne se, že on by s ním jako udělal ten nejlepší výsledek. Jasně a smlouvá se tam pak nějak o té ceně? Jak je, nebo jak je to vůbec nastavené, ty platební podmínky? Ty, ty platíš jemu za to, že on ti poskytne koně, nebo on platí tobě za to, že vlastně mu vyhraješ s tím koněm? Majitel platí jezdci, nějaký hmm. jízdný, v každé zemi je jiný. U, u nás ho máš někdy někde kolem 600 až 1000 korun, podle toho, jaký to je dostih, a v zahraničí třeba za ten dostih můžeš dostat tisíce. Nebo tam je větš většinou tak mezi 100 a 150 euro se to pohybuje. A máš 5% dotací, takže záleží, jak je ten dostih hodnocený finančně a tím si vlastně vyděláš peníze na těch Price Money. Vlastně. Ty jsi teďka zmínil jednu věc, která se za těch 25 let změnila v tvém sportu. Co dalšího? Co vidíš, že od té doby, co jsi začal, je teďka úplně jinak? No, teďka je to jinak, že hlavně je to všechno rychlejší. Uh, udělalo se hodně do bezpečnosti hmm. a tím pádem se asi zrychlily ty, ty dostihy, ty překážkový. Že jako už ty voranice už třeba v Pardubicích jsou taky upravený o hodně víc, než byly. Takže spíš jako to je to trend rychlosti. No. Hmm. Co ty starý bývalí džokejové a teďka trenéři to třeba nemají vůbec rádi, že právě se to změnilo do té rychlosti, protože ty koně trpí na zranění šlach a to nejvíc se stává při rychlosti. A jak ty se na to díváš, na ty změny? Já jsem pro, jako Já hlavně tu bezpečnost. Hmm. Prostě se udělalo spoustu věcí na těch překážkách. I ty jsou prostě, se tomu říká, blendy. Ze strany máš naváděcí blendy, tak ty hmm. na spoustě závodičích nebyly. Nebo byly ze dřeva. Takže to jako když když jsi šel do Blendy, tak to bylo jasný, že ti něco, že ti něco stane. Teď je to všechno prostě plastový, je to všechno vyšší, je to delší naváděcí, víc jako metru to navádí a je to takový trochu zjednodušený, než to bylo dříve. No. Takže já jsem pro. Když je asi z té starší generace Josef Váně legenda z tvého sportu, tak jak jsi si ho mohl poznat jako toho trenéra i člověka? Jak na tebe působí? Tak já ho poznal hodně, protože jsem tam šel, když mi bylo 25, 2005, myslím, nebo 24 mi bylo, tak jsem tam šel k němu, 8 let jsem tam pracoval a vlastně denodenně jsem s ním byl v kontaktu i v, trošku v osobním životě a spoustu jsme toho nacestovali s těma koňma v autě, takže jako hrozně moc jsem ho poznal. V podstatě jsem takový, jak když rodinný člen u něj. No. A tam byl ten moment, kdy ty si mu oznámil, že odcházíš. Jak to bylo těžké vlastně svýmu trenérovi a také blízkému člověku tohle to oznámit? No to bylo v těch osmi letech, vznikla nějaká ponorka, z hmm. obou stran se mi zálo, tak se to nějak přestalo někam posouvat a mladý Pepčaváňa už nebyl tak malý klučina, ale už prostě byl zkušený jockey, takže jsem cítil, že je nejvyšší čas, aby on šel dělat ten můj post tomu svýmu tátovi a já jsem jako uvolnil prostor a šel jsem si svojí cestou. Ty jsi říkal, že mladý Váňa už nebyl tak malý, ale on je vlastně docela vysoký na žokej, že jo? On má kolik, 180? No, Přes 180. máme 180, no. Já a taky, takže. taky, je... To je problém, no. Já si právě říkám, jako třeba já, který mám skoro dva metry, mohl bych vůbec ten sport dělat? Nebo to už jsem tak limitovaný tou vejškou, že pro mě by to prostě nebylo. Vejškou by to nevadilo, ale neuvážel bys to, protože. Nedostal bych se na těch 60, prostě na 65. Na 65 asi s tvojí vejškou není možný hmm. tam být, i když na sobě nebudeš mít ani gram tuku. Jasně. Hmm. Uh, no a jaký jsou ještě další parametry, které ten žoký uh, vlastně musí spojit, kromě té váhy, teda 65, jsou samozřejmě čím asi menší, tím lepší, protože tím pádem se mu pak líp, uh, líp schazuje. Jsou ještě nějaké vlastnosti, které dobrý žoký může mít? Tak jako je to především o nějakém talentu jezdeckém a pak jenom dodržovat tu váhu a, a jinak nemusí mít nic, musí jako fyzicky, musí být připravený, protože když pojede 6 dostihů za den, tak to jako zesezení s hmm. opravdu nejde, takže, takže on si musí sám dbát o svoji fyzičku hmm. a jinak potřebuje parametry akorát ty váhový a to, že umí jezdit na koni. To jsem se právě chtěl zeptat, v rámci toho, že jasně, že musí dobře umět jezdit na koni, asi logický, ale právě jestli, jestli můžou v tomhle tom pomoct i svaly a takhle. Protože třeba na koni v sedle se zapojují úplně jiný svaly, než v běžném životě. Že? Ty, když když člověk sedí v sedle, tak pak zjistí, že má nějaký svaly, který, o, kterých, o kterých ani nevěděl, že to teďka má. Tak jestli právě v rámci toho tréninku může i něco zvládnout, naposilovat a natrénovat mimo toho koně, mimo sedlo. Jako může, ale právě to posilování je nebezpečný kvůli váze, aby se nenabral svalovou hmotu, takže to je spíš všecko cvičení jako se svým tělem. No. Mm. jako asi moc si nedávat zátěže, nějaký činky a takové věci, ale určitě je dobrý na tom pracovat, protože my vlastně, když jeden ty dosti, tak jsme vlastně v takovém podřepu, takže my tam furt jako dřepujeme celý ten dostih a děláme nějakou tu rovnováhu tomu koni. Tak, takže když mm když seš prostě fyzicky v tady tom, ty nohy tě tam udržejí, tak jako ten kuň funguje líp, no. Než když tam začneš padat do sedla, tak jako už potom on pozná, že tam jsi k ničemu. Takže primárně ty nohy. Jo, ty primárně nohy, no. Ty nohy, okay. a to ty se vlastně... ní svaly a takhle, no. Asi. Jo, Protože vlastně člověk, no jasně, v tom dřepu to dává smysl, aby se člověk udržel. Protože normálně, že když se jezdí na koni, klasicky, když pojedeš někam na výšku do lesa, tak se sedí v tom sedle, ale vy v něm jo. jako tak skoro stojíte. A jak, jaký to má důvod? Je to proto, abyste nevadili tomu koni jako v tom běhu? Nebo? Jo, prostě my si dáme krátký třmeny a on, když jede tou rychlostí a měl bys dlouhý třmeny a lítal v sedle, tak ho zpomaluješ a ty vlastně těma krátkými se dostaneš nad něj, uděláš mu takovou rovnováhu a Nevadíš ty rychlosti, no. Prostě mm -hmm. musíš mu jako odlehčit, odlehčit uh, ten hřbet. Co nejmenší záčež pro toho koně. Takovou aerodynamiku tam trochu udělat a on pak běží rychleji. No. Mm -hmm. Ale zároveň přicházíš o tu možnost ho ovládat té ne? když máš tak vysoko ty třmeny. Protože normálně se nohy používají že na zatáčení. Jasně. no. Tak to třeba hodně v těch parkurech, protože to jsou ostré zatáčky, ale my máme ty dráhy větší, tak tam je to opravdu jenom o nějaký rovnováze, prostě mm -hmm. to se tak nahneš různě a děláš to vlastně s tím koněm v těch krátkých křepenech s tím sedem, no. Mm -hmm. Když jsi zmínil ten parkour, tak já jsem viděl, že na svém Facebooku si sdílel před nějakou dobou video s Petrem Kellnerem. Mm -hmm. Tak jestli si ho měl možnost poznat, když on byl takhle vlastně blízko těm Neměl těm vůbec. Vůbec. Uh, já ani Aničku vlastně neznám osobně. Mm. Já znám akorát uh, v tom týmu, u nich byl Aleš Opatrný pro mě nejlepší jako z těch parkourových hmm. jezdců a to znám docela dobře už od malá. takže jedině z téhle strany a od kluků papoušků jsem se dostal jako k parkourům, že jsem trošku to poznal, ale, ale ty dosti jsou jiná disciplína a já už od mala jsem jako byl k těm dostihům, takže... Takže jsem se moc nepoznal s těma lidma od parkouru. A měl jsi to jasný, že se budeš specializovat? Ty jezdíš i ty rovinový, ale spíš na ty překážky, protože i na Wikipédii píšou, že ty jsi jako typově překážkový jezdec. Hmm. Tak si říkám, v čem se to odlišuje takhle, jako, že ty jsi ten typově překážkový no, jezdec? Já jsem původně byl rovinový, protože jsem měl 153 cm, 39 kg, když jsem začínal. v <laughs> 15 letech. Takže jsem ani moc o překážkách nepřemýšlel, ale jako obdivoval jsem vždycky velkou pardubickou a takhle. A pak prostě jsem začal růst a váha šla nahoru, tak jsem začal přemýšlet, že bych asi jezdil překážky. A můj táta jezdil překážky ještě k tomu. Takže jsem pak tíhnul těm překážkám, protože jsem věděl, že když jsem vyrostl na 180 cm, tak jako mám už jenom krátkou dobu těch rovin, hmm. protože pak zesílíš a tam je ta váha od nějakých 50 kg do těch 65 úplně maximum je. A ty překážky začínají třeba od těch 63, vejš. Hmm. Tak jsem věděl, že jestli to chci dělat, tak jedině překážky. Hmm. A ty máš teďka závodní váhu těch 65? No, teďka mám třeba 68, 9. Takže jsi po ještě? Jako, měl jsem mi 75 asi před měsícem a teďka jako, už jsem to schodil, ale ještě jsem to neschodil tak, jak bych potřeboval. No. Ještě je zima, takže je to těžký, no, ta, hmm. ta váha. Máš před samotným závodem nějaký rituály? si třeba pověrčivý na tyhle věci? Štydlísky dostávám většinou uh, od manželky a od dcery. A většinou, když jako dostanu štyrlísek, tak ho někde mám schovaný. A potřebuji zase podal nějakým vítězství za čerstvý čtyřlý protože tam ten už jako je vyčerpaný. Jo. Takže, jo, jo, jo. takže, spíš jako takhle, no. že to nemám jednu, jednu, věc na furt, ale že ty čtyřlísky potřebuju potřebuji čerství a pak si ho tady strčím do rajtek a jedu třeba ten důležitý dostih nebo, nebo pár, pár, takhle věcí mám, ale většinou si nazouvám první pravou, pravou botu a, a tak no. Jo, jo, že kdyby, kdyby přišla levá první, tak je to špatně. A... Jo, tak si ji sundám a dám jo, si pravou. <laughs> takže, takže rodina <laughs> zapřáhla někde na poli a hledají, nebo na, na, louce a hledají čtyři pravidelně, aby, aby ty si měl úspěšný závody. Jo, to je pěkný rituál. Ten titul, nebo, nebo to označení žoky, může získat až po 50 výhrách, hmm. to tak. A do té doby se teda říká, jak ti závodníkům? Jezdec. jezdec. Jezdec, Prostě jezdec, hmm. jasně, OK. A říkám si, uh, jestli to není jako strašně těžké získat vlastně tenhle ten titul, protože mi přijde, v rámci třeba, když to stáhnu k nám, jsme dělali dřív atletiku, běhali jsme. Hmm. A kdyby až po 50 výhrách jsem mohl si začít říkat třeba běžec, nebo jako úspěšný běžec, nebo něco takového, hmm. tak bych podle mě bylo těch lidí strašně málo, protože a samozřejmě asi tam ta konkurence je větší, přece jenom běžců je asi víc než, než Jasný, jezdců na koních. Většině. Ale kolik vlastně jako vůbec třeba v žokeju u nás je? No, teď čím dál tím míň, tak já bych řekl, že překážkových jsme někde tak už 40 možná. Hmm. A ta špička je tak někde těch 20 a opravdu těch ostatních 20 jsou spíš jako asi amatéři nebo nějaký začínající. A dříve si myslím, když jsem začínal, tak to bylo určitě dvakrát tolik. Hmm, takže 20 to je, let zpátky. je to jako na ústupu obecně tenhle ten sport? Je to na ústupu asi tou novou dobou. Dříve nebylo tolik možností, možná ani tolik sportu, aby se jako k tomu dostal a takže spoustu lidí, když mělo rád, rád do koně, tak tak šli ke koním a šli, šli, to dělat. No. Ale pak je druhý problém, je ta váha a ta asi se mi zdá, že jsou větší lidi ve Ježkově, než byli, si myslím, hmm. že to tak nějak asi jako to vlastně o trošku, o trošku, větší a tak to je problém s tou váhou. No. A tak tam by se asi mohli pak trochu poupravit ty pravidla, kdyby najednou se zjistilo, že už nikdo nesplní tu váhovku a No to už. Se to dalo trochu měnit. Uh, Sice uh, ty uh, koně by teda asi úplně ne, nejasali, ale... Ano. To ne, já by ty šlachy právě. A už se to zkoušelo posouvat různě a jde to minimálně jako posouvat, se vždycky posune o jedno, dvě kila, ale hmm. jako moc, moc, to nejde posouvat jinam. Aby měli ty, třeba ty rovinové, aby zabíhali ty dobrý časy a byli v té špice a mělo to nějakou cenu do, do toho chovu a, hmm. a, takhle, aby jako neměli horší časy o pět vteřin třeba, že jo. Ta, ztráceli by tu hodnotu, tak to s tou větší váhou by to jako nedávali. No, a ty jsi zmiňoval, že jsi za to, aby se postupovaly ty pravidla, ty změny v rámci bezpečnosti. Hmm. A v rámci té bezpečnosti, ale tím, že se třeba snižují nějaké překážky nebo se tam mění nějaké věci, tak dochází k tomu zrychlování. To jsi ty taky sám říkal. Hmm. A není pak právě ta rychlost ještě nebezpečnější? Právě na těch překážkách? No, jako může, může být určitě to nebezpečnější, když je větší rychlost, ale ty skoky, jako, ani bych neměnil jejich vejšku, ale spíš tam jsou takový, protože ten může prolítnout ten živý plot, ale před tím skokem jsou většinou odskokový, odskokový dřeva, takže tam jako je důležitý je něčím obalit a prostě, když ten kůň o to chytne, tak aby se nezranil, ale ty vejšky těch plotů to ani si myslím, že vůbec tak, jo, jako tak... 10 cm, když je menší, Jasně. to vůbec jako nic neudělá. No. Jasně, je pravda, že to je živý Tam je důležitá důležitý ta pevná část toho skoku, aby prostě byla udělaná co nejbezpečnější pro toho koně. A nebo ten příkop uh, nebyl prostě useknutá hrana rovně, ale aby to bylo do šikma, aby ten kůň měl šanci při své chybě jako se z toho dostat a ne tam stoprocentně spadnout. Takže lepší je ztratit pár metrů a mít hmm. možnost je zál. Než prostě tam zůstat, No. Jasně. Já když jsem koukal na poslední vítěze velký Pardubický, tak je tam docela výjimečný, když vyhraje cizinec. Když to mm. na vlastně největším závodě v Itálii je spíš výjimečný, když to vyhraje Ital a v posledních letech hodně Češi vyhrávají, mm. a hlavně, hlavně ty. Tak čím to je, že ty cizinci nevyhrávají moc často velkou Pardubickou? Je to, že jich sem tolik nejezdí? Je to kvůli financím, oni mají hodně větší dotace za ty dostihy. I když Velká Pardubická třeba je srovnatelná s nimi, hmm. ale my máme takhle jeden dostih a oni mají během toho roku takovýchhle vrcholů finančních třeba 20, takže jako oni nemají potřebu jezdit přes hranice pro peníze, nebo jak bych to hmm. řekl. A když srovnáme to Grand Premio s velkou Pardubickou, tak uh, tam si říkal, že za to Grand Premio je trošku větší, větší uh -huh. ta finanční odměna. A nemůže to být třeba i tím, že ta velká Pardubická je náročnější, nebezpečnější, že vlastně nechtějí tolik riskovat za trošku nižší finanční odměnu? Určitě právě, že je náročnější a ono moc nejde přijet do Pardubic a hned vyhrát, takže by si to museli ještě během třeba dvou let vyzkoušet, dvakrát, třikrát nějakou. Lehčí, lehčí, trať než tu velkou, aby ten kůň jako se adaptoval tady. A tohle nějak nech, nechce, nechtějí podstupovat, takže, takže proto tady nejsou no, ty zahraniční. A pak třeba z té Anglie by asi byly, ale oni mají sezónu, že vlastně jdou od zimy do, do léta a my tady máme ten vrchol na podzim v říjnu a to oni ještě ani nezačínají tu hlavní sezónu, takže nejsou připravení. To by museli hmm. se úplně jako vzít, nevím, třeba tři, čtyři koně ve svý stáji a připravovat je na jiný, jinou tu dobu hmm. než ty ostatní a to taky nechtějí podstupovat. No. Jenom, že pro tebe jako pro Čecha je asi nejvíc ta velká pardubická, ale když se to vezme z celosvětového měřítka, tak je nějaký ten závod, který, když to srovnám třeba s tenisem, je jako ten Wimbledon. Tak já úplně nejvíc asi ta, Pařížská Steeplechess, hmm. pro mě v, v OT ve Francii, tak to je pro mě takový úplně vrchol, co jako to je pro mě číslo jedna. A pak samozřejmě ta velká národní v Liverpoolu v Entry, jak se běží. Což je ta nejstarší, že jo? Ano, což je teda handicapovej dostih, takže proto my se toho nezúčastňujeme, protože handicap ty potřebuješ si vyběhat během celého roku a udělat si nějaký takový, abys tam měl šanci, abys neměl nejvyšší váhu. Hmm. A to vlastně my nemáme moc šanci, aby jsme jezdili do Anglie několikrát do roka a absolvovali ten, no, no, jako udělat si ten, ten rating takový ten správný k tomu, takže. Mm -hmm. Takže blíže mi ta pařížská, protože tam je možný ty koně, co běhají třeba Grand Premio ráno, co nám běhají v Itálii, tak ty jsou schopní běžet pařížskou. Tu si ty ještě nevyhrál, tak je to ten cíl? Ještě jsem nejel. Ani pařížskou. Tu jsi ještě nejel, tak je to ten cíl vyhrát? No je to strašně těžký, protože mají o trošku lepší koně a lepší podmínky trénování. Prostě jsou, hmm. jsou jak když o ligu vejš, ta Francie a je strašně těžký je porážet, takže zatím jsme nenašli toho koně, s kterým bychom šanci měli. Loni jsem absolvoval dosti nějaká cena prezidenta republiky. To je největší handicap v té Paříži. Byli jsme desátý se krancem A jako to byl nejlepší kůň, který jsme tam vytáhli a stejně to vyhrát nešlo, ale to desátý místo z těch 20 jako bylo dobrý. No. Hmm. A byla to vlastně ta, ta trať, kterou vede pařížská Steeplechess, takže jsem si to takhle vyzkoušel ale ještě lepšího koně by to chtělo. <laughs> <laughs> tak ještě, ještě chvíli, no. ještě, ještě hledat, čekat. Jo, hledáme, zkoušíme. No. To je jako, Máš je to ty takový ně... náš dlouhodobý cíl, hmm. že kdyby jsme tam někde aspoň co umístili. Máš ty nějakého koně, na kterého za tu svoji kariéru, protože jsi jel na stovkách asi hmm. nezapomeneš někdo do ti jako nejvíc přirost k srdci a zažil si s ním ty úspěchy? No, vždycky takový ty, co vyhrávají největší dosti, tak ty ti přirostou, že jo? To je, to jsou nejlepší koně, takže ty z poslední doby ten Lestran z Grand Prémia a zřívejší Decent Fellow, to byl můj první vítěz velký pardubický, takže to se nezapomíná nikdy. A takové jako nejvíc kůň, asi i rodiny byla Sixteen. To jsme vlastně celá rodina, manželka, o tu jsme se starali každý den, takže takže ta nejvíc přerostla k srdci. Já jsem právě s tebou čet několik rozhovorů i, i vlastně viděl a poslouchal a říkal jsem si, nebo jsem tam viděl trošku rozpor, jestli ty s tím koněm je dobře, když navážeš jako ten hluboký vztah, protože v jednom si říkal, jako, že s ním máš ten hluboký vztah, ale pak je, pak je, že zase, že se snaží s ním tak hluboký nemít, protože když se stane přesně nějaká taková tragédie, tak je to pro tebe těžký, samozřejmě jako pro jezdce i pro trenéra. Tak jestli si občas nedržíš schválně jako odstup od toho koně, aby ve chvíli, kdy se stane to neštěstí, tak to na tebe jako jestli tolik nedopadlo. Asi schválně jako nedržím odstup, ne? hmm. to Ono to nějak přijde samo, nějaký ten větší vztah s tím koněm, ale uh, manželka teď už nedělá u koní. A já vlastně jsem dříve, když jsem byl třeba u Váňů ve stáji, tak jsem i pracoval s tím, jako že jsem ty koně dělal a ošetřoval je. Hmm. Teďka jsem v té situaci, že přijedu, odjezdím pět koní a odjedu. Už se pak o ně nestarám. Takže ten vztah spíš naváže ten ošetřovatel, ten blízký, ten jezdec. Jako asi až takový tak stejně nemá šanci udělat. No je to i takhle přesně z toho psychologického hlediska náročný sport, ať už hmm. na ty zranění nebo na to umrtí toho koně. Musel ty si někdy vyhledat nějakou jako pomoc, třeba psychologa, když, když jsi se zotadoval z toho zranění, byl si ochrnutý, umřel ten kůň? Většinou nějak tady to jsem se jako řešil sám, nikdy jsem nikoho nehledal. A vím, že je pár kluků taky jako už potřebovalo hmm. nějaký psychologi nebo i pak končili kariéru kvůli tomu. Já nějak jako potřebu uh, rodinnou pohodu, dobrou manželku, a, aby to všechno fungovalo a prostě já se pak doma dostanu tak nějak uh, do pohody a jako uplynou nějaké dva, tři měsíce a, a jedu dálno. Já jsem právě ty jsi zmiňoval určitý moment, kdy jsi měl i strach se vrátit do toho, do toho sedla po tom, hmm. po tom velkým zranění. Tak jestli v tom ti někdo třeba nepomáhal, protože samozřejmě jezdec, který se bojí, tak, tak to je jako problém. Při ty no, vám. to je problém. A vždycky jsem to překonal tak nějak sám a hodně mi pomohlo ta zkušenost se starým Váňou. Když jsem pod ním dělal, tak on, jsem, on měl několik zranění taky, když jsem tam jako byl, takže jsem viděl, jak. Jak on to překonává. A pak, když jsem měl já zranění, tak prostě mě bylo trapný, abych to nepřekonal, takže tohle jako mi pomáhalo, hmm. ta jeho škola. A vlastně to mě, do, do dneška mi to pomáhá. Že hmm. když to překonal on, tak jsi se musel taky kousnout a překonat. Jo, a tady to je... jo Že jako jsem neúpad do toho, že se to stalo jenom mě, ale viděl jsem, že se to stává prostě nám překážkovým dlukojům hmm. a, a většina jde dál. No. Ty jsi měl za svou kariéru už strašně moc zranění. Já nevím, jestli existuje nějaká kost v těle, kterou si neměl zlomenou. <laughs> a, a nezvažoval si právě někdy i v rámci toho, jak Martin říkal, že jsi se bál zpátky se vrátit do sedla i třeba konec kariéry v rámci toho, že jsi říkal kvůli tomu bezpečí, protože přece jenom je to strašně nebezpečný sport v tomhle hledisku. Hmm. A I třeba jestli rodina na tebe nenaléhala, že jako, hele, už si toho dokázal hodně. Dříve nenaléhala rodina a jediný takový špatný moment jsem měl při krční páteři. Po operaci zrovna tak nějak jako čerstvě, týden 14 dní, když jsem se fakt cítil blbě a jako tak jsem věděl, co, co se stane, když si zlomíš jako druhý obratel, tak vím, hmm. jaké tě čeká další život na vozejku, absolutně bez šance, že ho ani ruce jako skoro nepoužíváš, takže jsi ležák a tak jako o to, o to jsem přemýšlel. Ale pak jsem se dal nějak za dva, tři měsíce do, dohromady a jak už jsem se cítil zase, že, že jako na tom koni funguju, tak, tak jako už jsem nemyslel tak na to, zapomněl. co by se mohlo stát. No. Hmm. A další takový milník, asi konec kariéry, tak to bylo teď zranění při velký, jak jsem si zlomil pánev a s kost, tam jsem si rozdrtil úplně tak prostě uh, pak jsem byl, já nevím, no, dva měsíce takový, jako jenom sedíš, ležíš, nemůžeš v podstatě chodit, jako to je taky takový na chvilku ochrnutí, takže už je mi přes 40 a jako už, už, jsem si říkal, už to mám hodně, tak jestli tohle už není ten konec kariéry. A vlastně i, i trošku děti, i manželka se teď nějak tak víc báli, když jsem se vracel do sedla, takže teď to byl trochu zlom, tak teď ještě s tím trochu bojuju a překonávám to. Mm -hmm. A co je obecně jako nebezpečnější, ten pád z toho koně v té rychlosti, anebo to, že tě pošlepe nějaký ten další kuň za tebou? Mm, ten pád si myslím, že není až tak nebezpečný, Nej, nejhorší je to pole za tebou, jako když mm. Když tam pak jde dalších deset, tak oni nemají až tak šanci se vyhnout. Tak kolej, I když 500 kilo prostě tě pošlepe. No, a nebo vlastně když ten, teď se mi stalo, že ten kotrmelec vlastně udělal přes země ten můj kůň a to jako ta jeho váha na ty li, lidský lidské kosti, prostě hmm. oni prasknou, takže, takže, ten kůň, když jako tě zavalí, tak to je problém. No. To je strašně to, moc to, to. Když uděláš ten kotrmelec prostě mimo toho koně, tak to tak nějak jako automaticky už to tělo jde do nějakého kotoulu a, a většinou vyvázneš třeba s menším zraněním, ale nejhorší je ty další koně nebo ten tvůj kůň, kdyby tě zalechnul. No. Jaký ochranný prvky na sobě při tom závodu máš? Helmu vidí každý, ale hmm. máš něco ještě pod... Ještě máme vestu, to jak, jak, když páteřák mm -hmm. v podstatě něco podobného. No. Jo, je taková to taková je, že i je to, je, ze předu i ze zadu. ale musí být trošku, nesmí být tak úplně pevná, aby se v tom mohl hejbat. Takže... A nesmí být moc těžká, aby to uvážil. <laughs> Žádný suspenzor nebo něco takového, nebo chráníče někde? Ne, někde, to ne, ne, to ne, jenom, jenom takhle ta vesta, tady vlastně až až tady k bederní páteři dolů a, hmm. a, pak ti to chrání vlastně ten hrudník. Třeba před tím pošlapáním nebo? Přesně, je to důležité, hlavně když pak to kopyto prostě o to tělo zavadí, tak ta vesta ti zachrání, že třeba nemáš zlomený žebra. Že? Hmm. Nebo tak, no. no. a stalo se ti nějaký úraz v boxech nebo ve stájích, mimo ten závodní okruh? Což tě kopnu nebo šlápnul na nohu nebo něco takového? Jo, to jo, ale ne, ne, nebyl jsem zlomený. Jenom vždycky tak nějak jako… To, A i kopnutí? Kopnutí bylo, no. Kopnutí bylo při nakládání. Mě kopnul tenkrát do holeně, to jsem myslel, že už to jako nerozchodím, hmm. ale nezlomilo se to, takže to tak nějak za pár dní bylo v pohodě. Ale třeba kamarád, hodně dobrý jockey, Vence Janáček, Pindě, jak mu říkáme, tak ten při nakládání koně vlastně ho kopnul kuň do břicha, takže ten měl, myslím, já teda potrhaný a takhle. Měl to jako velkou operaci a půl roku byl mimo. Tak to jako může se stát i na zemi, no, něco. Hmm. No. Vlastně. Jak obecně probíhá ten trénink? Ty jsi zmiňoval, že teda kromě toho, že to je trénink sedle na koni, tak je to i ten trénink nohou toho, toho jezdce, toho závodníka. Tak jak probíhá běžný tréninkový den v té sezóně? No vlastně Dostaneš třeba na ten den, já nevím, pět koní, aby z vody Takže, takže jsi si na koně, vody ho a takhle jako jich uděláš pět. A odjezdíš ho ho znamená, že jezdíš. To musíš vypo vypohybovat, hmm. takže ho vyklušeš. Potom vlastně tam je nějaký ten trénink, takže jde skákat ten kůň. Potom skákání jde třeba ještě nějakou rychlou práci s jiným koněm, jako na rychlost. To trvá zhruba tak hodinku, jako většinou ten jedenkuň, ten, ten hmm. trénink. Takže takhle to uděláš a pak vlastně, když chceš, tak si můžeš udělat něco pro sebe na tu fyzičku, takže já většinou, uh, prostě si uděláš dvoufázový, takže máš to ježdění na koních a pak si udělám nějakou hodinku pro sebe. Hmm. Kvůli váze, takže si zaběhám a zacvičím si a to je můj trénink takhle no když jsme probírali, ty zranění, tak který to z minulosti tě nejvíc ovlivňuje v současnosti? Že už jako navždy máš třeba nějak omezený pohyb nebo, nebo tě prostě nějak omezuje? Jo, tak krč, krční páteř. No. Já mám vlastně spojený druhý obratel ze třetím. Hmm. Mám to tam udělané jenom ze předu, ten, to spojení, že ze zadu je to horší, protože, protože tam vlastně ti porušejí víc tady věcí, jako když, než se tam dostanou k těm hmm. obratlům tak jako otáčení už nemám na 100%, prostě když na mě houknej zprava, tak <laughs> jak, to bylo, jak to bylo v té a středisku, a tak se <laughs> otočí celý, že jo, prvn... <laughs> se nemůže otočit hlavou, takže, takže musím, takže tak, no, takže hmm. omezení mám, ta páteř, no, to bylo jako nepříjemný zranění. Jak ty vidíš teďka do budoucna svoji kariéru? Plánuješ jezdit tak dlouho třeba jako pan Váňa, nebo, nebo už vidíš, jako co by si chtěl dělat po té aktivní kariéře jezdce? Plánuju, že mám hodně vítězství. Teď jsem na nějakém čísle 776, překážkových. A tak jsem si řekl, že udělám tisíc. odsedlám toho koně a to bude můj konec kariéry. Fakt chceš skončit těch Takže jsem to chtěl udělat takhle. Ale teď jako jsem zase zraněný, tak nevím, jestli vůbec to dosáhnu, jako dosáhnu ty tisícovky. Tak jsem si říkal do 45. Vím, že kluci tak nějak ty překážkový jako furt jsou, jak bych to řekl, schopný porážet i ty mladší, nebo tak, tak, tak jsem se chtěl držet zhruba do 45 a plus ten milník je tam těch tisíc vítězství, tam furt zůstává, takže uvidíme, když to půjde dobře, tak to prostě dovedu do toho tisíce. No. Takže když ti bude 45 a budeš mít 990, tak ještě chvíli vydržíš. Asi ano. <laughs> a jaký máš teďka tempo? Kolik průměrně za rok vyhraješ těch závodů? No, když mám dobrou sezonu, tak 50 udělám. Hmm. Ale teď už jsem začal tuhle sezonu až v dubnu, takže to už jako máš minus 15 vítězství třeba, takže to se ti pak víc prodlužuje kariéra. <laughs> Jaká je, sorry, jaká, je, ta úspěšnost? Když říkáš, že máš 50 výher, tak z, kolik, z kolika je to jo. tak jako závodů? Uh, když mám dobrý rok, daří se, tak většinou tak čtvr, každý čtvrtý, pátý dostih těch hmm. no. Já jsem tak, viděl, že jsem no, nějak, 20%, nějaký 20% 25 no, Když okay. je přes 20 tak jako tak, tak je to je super sezóna. No. Hmm. Což máš daleko větší než těch rovinových, co jsem viděl podle nějakých těch statistik. Jo, a ono je pravda, že i rovinový, i rovinový většinou odezdí víc dostihů, Uh, jezdí častěji a prostě mají víc, víc, těch dostihových dnů. Těch překážkových, jako je, voně, je, to je, tak na půlce, no, skoro. Hmm. Když je ta velká pardubická, tak ty nejdeš jenom ten jeden závod, ty jedeš hmm. víc. Není to občas risk, že by si se mohl jako zranit a vlastně na ten hlavní by si už nebyl k dispozici? Je to risk a bývá to na všech vrcholných dostizích ve světě, jak jsou velká národní a ta hmm. pařížská, tak takhle to prostě Jokej jako nefunguje, že jde na velkou pardubickou. Ten tam má, v ten den tam má čtyřletý kuň vrchol nejdostih, pětiletý má vrchol nejdostih, klisny mají svůj dostih, tříletý mají svůj dostih. Každá kategorie, nebo pak jsou sprinteři, nebo, nebo ty ultra je jako je velký. Takže ty vlastně musíš vodit ty vrcholy i ty ostatní koně, protože ten majitel, co vlastní třeba toho koně v Pardubický, tak ten má ještě další tři koně všech ostatních dostizích. Hmm. Takže jako my jsme od toho, aby jsme dělali službu těm majitelům, takže jako ten vrchol to je fakt už, jako musí se dožít, jak <těk> bych to řek. A pak jako můžeš si udělat tu třešničku na dortu. No. Ale ten kůň jede jenom ten jeden, ten jeden závod ten den třeba. Jo, jasný. Co by se stalo, kdyby ty si se zranil v nějakým tom předchozím závodě? Je někdo, kdo tě nahradí a půjde na to, koně, co je v té velké Pardovické v tom mm. závěrečném závodě? Jo, stalo se mi. Když mm. vyhrála Sixteen s, Uš s Ušenem Andrésem, tak druhý byl Decent Fellow a já jsem měl jezdit Decent Fellow a v prvním Stew jsem si zlomil ruku. Jo. Takže ještě chvíli jsem tam zkoušel jít ke stáji Sedl jsem si na koně jako jenom mimo dostih, jestli to zvládnu. Že o, mě tam veterinář zrengenoval a prostě ukazoval mi, kde to je zlomený a že to je jenom jako trochu. No ale tak jsem jako pak zjistil, že to nedám. Takže jsem se jako odhlásil, že už nemůžu a tenkrát jel Tomáš Hurt jezdil Dezenfellova, byl hmm. druhý s ním za Sixteen. Hmm. Takže jezdit se takhle nahradí. Co by se stalo v případě, že třeba týden předtím by se zjistilo, že ten kůň z nějakých důvodů prostě nemůže nastoupit? Je tam i nějaká možnost jeho nahradit? Nebo tím, jak asi se musí kvalifikovat, tak vlastně není možnost ho nikým nahradit? No většinou do té velké je to domluvený o trošku dřív než týden dopředu. Takže pro jezdce je to problém, no? když se mu zraní kůň týden před dostihem, a samozřejmě jako se nabídneš, tak jako nahlásíš, že jsi volný, kdyby teda někdo chtěl změnit koně. třeba toho svýho jezdce tebou. Tak to se děje, že třeba děje, někdo děje, si no. myslí, že pojede a pak vlastně zjistí, že i nejlepší jezdec je volný, tak přijde o místo. No to se děje, to je jakoby taková ta naše konkurence, konkurenční souboj celoživotní na těch koních. Když začínáš, tak jako máš nějaký koně a pak prostě se uvolní ten dobrý jockey, tak oni ti řeknou, dobrý, tak tenhle dostih pojede, ten důležitý pojede, ten. Dobrý jockey, my ti ho pak zase putíme, až pojede přípravný dostih. Takže jako musíš se vypracovat nějakou pozici a prostě je tam konkurence a děje se to hodně často, že nás takhle střídají. Začí když se ti nepovede nějaký dostih s nějakým koněm, tak si oni si řeknou třeba, že jako si nesedíte, takže on si vybere jinýho To je jako. Furt se to dělá každý týden. To mě právě zajímalo, jaká tam je atmosféra mezi vámi, jestli, jestli to je kamarádská nebo opravdu ta konkurenční, že si vlastně zabíráte místo jeden druhýmu. Já si myslím, jak je nás teď míň, takže jako my to máme hodně kamarádský. Ale když to vidím třeba v Anglii nebo ve Francii, kolik je mladých jokejů a jaká je tam větší konkurence, tak tam asi jako bude i trošku nekamarádství v těch vážnicích. zažil si to ty nějaký jako podpásovky, že by si tam v šatně něco udělalo? Nebo jo, už... jo, jo tak zažil jsem, že přijde po dostihu a hnedka po něm hodí přilbou <laughs> nebo, nebo, nějaká jako, uh, nějakou pěstí a nebo facku hmm. dostali. A... Jo, jakože vložně i takhle, že to není jako zlé grad se hodím přilbou, ale vlastně ne, ne, jako, normálně jsem viděli i pár soubojů. <laughs> <laughs> a ty jsi nebyl? Ne, já jsem nebyl teda, já jsem nebyl. Já jsem byl akorát v háce nějaký, ale byl jsem přímo u nějakého pěstního souboje, kdy jsme to museli jako rozhánět, protože pak ono se jako to nemůžeš udělat, protože když třeba vím teď naposledy ve Francii, Kevin bet někoho zmátil po dostihu, tak dostal asi tři nebo čtyři měsíce Stopku. distanc. No. Hmm. no. tak to se asi očekáváte stejně jako v A jako sportě. šlo to přes policii, protože on mu, myslím, Líčník lícní nebo tak něco, jak mu dal pěstí. Takže jako to normálně bylo i na trestný čin skoro, no. hmm. Já tady zase dám nějakou jako takovou modelovou situaci. Kdyby ti odpad před velkou kůň, musí, že by se zranil třeba a nemohl se na něm jet a nebyl hmm. žádný jiný z těch, který pojedou k dispozici tobě a někdo ti nabít nějaký koně, kterého vůbec neznáš, aby by to neřeknu jako herka, ale byl by to prostě hmm. nějaký jako horší kůň, jestli by si za každou cenu chtěl jet, i za cenu toho, že to bude jako horší kůň, anebo by si radši řekl, radši to teda nepojedu, ať si nekazím bilanci. Dřív hmm. Dříve bych jel určitě, na, jako každýho koně a teď už teda, kdybych dostal nabídku nějakého hodně špatného, tak bych to nejel. už jako nemám zapotřebí za ty roky hmm. to jako se zúčastnit. Já jako chci jet s velkou pardubickou, vždycky abych měl šanci být třeba do třetího místa, tak to je pro mě jako taková výzva a chci pro to udělat všechno. Ale kdybys mi nabídko který má být někde 15. tak ani asi by mě to už nebavilo. Mm -hmm. A nebyla by naopak právě výzva to ukázat se, že ten kůň měl být 15, a ty si s ním byl třetí? <laughs> to <je laughs> to je by pra... by bylo naopak, že by ukázalo ty tvoje <laughs> to je, kvality. To je pravda, to je pravda, ale tyhle si hodně velký outsidry, ty opravdu jako, to nevím, co by se muselo stát, aby porazili ty dobrý koně, hmm. to se jako moc asi nestalo. Jasně, no. a když už jsme u toho, Uh, jak by se dal ten kuň polepšit nebo zlepšit? Tak uh, co doping? Vím, že už se to několikrát řešilo, že vlastně hmm. kuň měl doping. Existuje i doping pro žoky, pro jezdce. Případně, co teda těm konům pomáhá a co by mohlo pomoct tomu, tomu jezdci? Tak uh, koním, jako samozřejmě, do, doping určitě pro koně může být, jako podpůrná látka, je, je jich spoustu asi. Jako na větší výdrž sílu? Proti bolesti hlavně, asi pro koně. Aby necítil bolest, že ho něco bolí. Uh, pak určitě to je možná bych to přirovnal. V cyklistice, možná nějaká ta výměna krve nebo něco takového, kdyby mm. se udělalo. Mm -hmm. Tak určitě ten výkon bude bude lepší. Takže tam jako se to dá ovlivnit, a neděje se to skoro vůbec. A I když teď i ve Francii jsou nějaký tři případy, dokonce dvou italských trenérů, a jako už je to vyšetřovaný teď dlouho, takže trošku tam taky s tím mají problémy. A v Čechách se taky stalo, že měl kůň doping, ale u nás se vždycky stalo, že to je většinou kontaminace v krmivu. Nějaké hrozně malý množství, nějaký látky, o kterých skoro nikdo ani neví, jako, k čemu pomáhá. Tak jako já jsem se s tím nesetkal, že by jsem viděl nějaký dopování koní. Mm -hmm. A co se týče jezdců, tak uh, tam je asi jedno, kdyby si spomohl dopingem je jako ty jako jezdec ale jel špatného koně, tak ty ho stejně nezlepčíš. Jasně, až, to, ale až jestli tolik si, jako. Jestli se to třeba kontroluje u těch jezdců. Jo, Tě kontroluje. Kontroluje jestli... se hlavně uh, taky na schazování můžeš použít nějaký látky, že jo? Hmm, tak, hmm. tak, spíš jako, abys, abys neměl tyhle látky v sobě. No. Hmm. A jak ty kontroly probíhají? To je takže každý, kdo vyhraje, nebo první tři místa se automaticky, nebo to náhodný? Většinou ve velký ty první tři třeba chodějí. Velký Pardubický a jinak během roku náhodně a kdekoliv jako se to stává, do Francie, tak rovnou před a prostě na doping. Hmm. O, v Čechách kdykoliv jako někdo přijde z té olympijské organizace nebo takhle ty lidi, tak přijdou a prostě nahlásejí, že tři, tři, čtyři lidi se vyberou a půjdou na doping. Nebo jsme chodili hodně na drogy, jsme chodili v Itálii o, takový papírky lízat a podle toho ti jako, mm -hmm. to ukázalo, kterou drogu bereš. <laughs> a ty, aha, tak tohle, tohle, to, tohle to bylo. <laughs> a i teda nám dávají foukat občas alkohol. Jo, tak to asi pro bezpečnost hmm, všechno. Jo. Jo. No a stalo se to někdy, že byl, že byl žoky pod vlivem nějakých steroidů nebo nějakýho, nějaký dopingu. Nakorát jsem zažil asi alkohol a alkohol a kokain. Ten jako ve světě byl i i dost, si myslím, i velký jména, občas v tom lítali. Asi ten tlak velký a ta váha a všechno, prostě oni on jedou od ledna do, do prosince, tyhle hmm. světové jokoje, tak, tak oni, si myslím, že někdy to neunesou. No. no a pak je prostě diskvalifikovaný. No ale nebývá diskvalifikovaný kůň, když hmm. se to vlastně zjistí, o to jestli on dostane ten jezdit, distanc, třeba na půl roku nebo na rok teď vím, že nějak dostal ten naposledy, co měl problém. A u toho koně se, ten se nediskvalifikuje, protože jako ten kuň mu nemůže já nevím, ho nějak až tolik zlepšit. My tam jako děláme tu práci, že my musíme, když ten kuň je dobrý, tak ty ho musíš tak víc dobře, jako odjezdit, aby, z, aby, zůstal dobrý. No. Ty mu, mu to můžeš akorát pokazit něčím většinou. A tohle jsem myslel, že i když ten kůň má jako pozitivní test, tak není diskvalifikován. Ne, to je. Tak když u toho Jenom u jezdce to. Ale když Jevá. má pozitivní test kůň, tak samozřejmě se mu odebere to, to vítězství, jo, to prvenství, To se odebírá, se no. Jasně. A Což tak, byl no. i ten případ u nás, jo. No, hmm. Velký pad dubický, no. myslím, jsme Marek Stromský tak ano, to přišel ano. o vítězství. Uh, nevím, jestli jsi se, si se s ním bavil, nebo když jsi zažil takové případy ve svém okolí, nebo od, že to kolegové měli. Je to, že ten jezdec o tom ví, nebo vlastně to ani netuší, že ten kůň Vůbec. má nějaký doping? Vůbec to vůbec jako ne, hmm. nevíš, když, když něco takového je a jako o to větší překvapení, když měsíc po velkýmu mu řekli, hmm. že, že je diskvalifikovaný, hmm. tak jako to je. Různý, no. No to, to by mě i zajímalo, jestli se to pak nějak jako ošetřuje smlouvama, protože ty když ti majitel koně nabídne koně hmm. a ty řekneš OK, já to s ním odjedu, vyhraješ, pak by se zjistilo, že kuň byl nedopovaný prostě od hlavy až patě a uh, ty vlastně, jestli může se proti tomu nějak bránit, jestli máte smlouvu, kde je napsáno, hmm. že hele, teď mi tak teda jako zaplatíš pokutu, protože já jsem teď jako za blbce. Nemůžeš se takhle bránit, jako samozřejmě mohu by si s nějakou smlouvu s ním vytvořit, ale neděláme to nikdo. A je to spíš možná na tom, je to pak asi na dohodě, jestli ti peníze on dá nebo nedá. No. Hmm, jasně. A tak asi kdyby, kdyby nedal a neuznal třeba nějakou svoji chybu, tak už pak s ním nikdo nebude chtít moc spolupracovat, že? Jo, asi, asi jméno. Tak, no. jo. jo. Jakože že ten vztah potom asi skončí. No. Hmm. To by se to teda nikdy nestalo, že by si jel na nějakém koni, který pak byl diskvalifikován, protože se to u něj stalo. Stalo, stalo se mi to. No. Vlastně? Stalo, stalo se mi to, když jsem byl druhý. Dokonce ani nevyhrál. A zjistilo se to, jaký byl ten důvod potom? Jo, jako tam bylo v Kremivu, prostě tam, už nevím, která látka. V Itálii to bylo a odebrali to druhé místo, a my jsme to pak jako neřešili, to. Staj pro kterou jako jezdím furt, takže. Mhm. Takže, jo, to s jsme, jsme se ještě odvolávali, jako jestli tam není někde chyba, protože nikdo si nebyl vědomý, že by něco mu podal. Takže ani nevíme, jak jsme k tomu přišli. No. Co jsem koukal, tak za celou historii Velký Pardubický vyhrála jenom jednou žena. Je to, hmm. že je to mužský sport, že ženy moc takhle nejezdí, nebo jsou prostě muži lepší? No překážkový sport je spíš pro mužský. no, hmm. Protože je to nebezpečný a já jsem vždycky říkal, že ani nechci moc jezdit s těma holkama v dostihu, protože když tam někde spadne a jako má když se někdy nemůžu vyhnout, tam mám přejezd z holku, tak je to ještě horší pocit, než když tam jako leží kluk na té zemi. Takže. A teďka v posledních ročnících byla tam vůbec nějaká žena? Teďka byla, myslím, v, Loňsk v Předloňský Pardubický jezdila. Jezdila jedna a ve světě Rachel Blackmore vyhrála dokonce Gold Cup a Velkou národní, to jsou dva největší dosti v Anglii a vyhrála to a byla nejlepší na čertnémském festivalu, nejvíc, že udělala ji udělal letos. Takže tam jako i 30-letá ženská hmm. je takhle dobrá. No. Hodně se řešili ještě znovu v poslední době ty změny na taxisu. Ty jsi byl pro, aby se změnila, aby byly vlastně hmm. bezpečnější stejně Jozef Váňa, ale nebyla to schoda mezi všema jezdci. Byla hmm. nějaká diskuze tam, nebo čím oni argumentovali, aby, aby se to takhle neměnil ten taxis? tak nějak chtěli zachovat tradici, hodně těch starších, ale my jsme tak nějak jako říkali, že jako my nechceme, aby tam padali koně. Prostě říkám, ať udělá chybu, ztratí něco, ono ho to většinou bolí i ta chyba, když se z toho musí vyhrabat. Takže stejně pak skoro ztratíš šanci na to vítězství, anebo se hodně propadne, ztratíš pozici, takže spíš jako já jsem pro to, aby tam nepadali, tak jsem si říkal, že proč ne, jako proč jít tímhle směrem. A myslíš si, že tam hraje i vlastně roli ta osobní zkušenost, že ty si to zažil, že vlastně si tam spadnou dva koně zemřeli. No. A já to Aho. tak často vidím v jiných sportech, ve Formuli 1, že často jsou nějaký jezdci jako proti těm opatřením, pak jim to zachrání život, samozřejmě Aho. otočej. Tak jestli vlastně to je ten důvod? Je to hodně ten důvod, já jsem to zažil a já jsem teda taky byl v bezvědomí tenkrát se Zulejkou, že ani nevím, jsem se probudil, že jo, někde v nemocnici a. Manželci řekli, ať tam ani nechodí z dětma, že jako to se mnou je špatný. Takový ten první, hmm. hned jak tam letěli, jako co je. Takže jsem to zažil jak z koňské strany, tak z mojí a jako nejsem pro to, aby, aby jsem to zažil znovu. No. Takže ta zkušenost určitě jako mi pomohla k tomu, že jsem proto, aby, aby to bylo jednodušší. Hm. Já vím, že jsem slyšel jako ty argumenty vlastně té druhé strany, že že proto lidi na to koukají, že to je vlastně nebezpečný, tak to ty lidi přitahuje. Ale já si myslím, že ta velká Pardubická je pro ty diváky atraktivní tím, že je to tady největší závod a tou tradicí, mm. že to je já, prostě já už tady myslím. nejstarší. a Myslím si, že nikdo jako z těch diváků nechce koukat na to, nebo vidět, že tam nějaký kůň zemře, a nikdo to nechce ani zažít, že se tohle to stane. Já si taky to myslím, a hlavně ono tohle je vidět jenom v televizi. Hmm. Když jsi na, v Pardubicích, tam je prostě hromada lidí a ty tam vidíš úplně přes ty hlavy, jako tam koukáš hmm. i na těch tribunách, jako není to tak dobře vidět, a ten taxis, ty ho máš vlastně, že vidíš ty koně zezadu, tak ani ten doskok nevidíš. Jo. Takže když seš přímý účastník nebo divák toho závodiště, tak vůbec jako tě to... Ty tam nejsiš proto, jako abys viděl... já nevím, krev na taxisu, su nebo no, jak to, bych To fakt jako vidíš jenom v té televizi. No. Spíš naopak to lidi jako odrazuje. Že? Jo, vlastně přesně. Ono je to takový pak vidí. smutný, že tam někdo se raduje z vítězství a teď on vidíš toho druhého, že tam hmm. jako přišlo tak Takže ty lidi, co to mají opravdu rádi a chodí tam kvůli dostihům, tak ty to nechtějí vidět. No. Hmm. Když se teď naposledy řešilo to právě zlehčování zrovna toho taxisu, padly tam třeba i návrhy toho, že by úplně se odstranila tato překážka, že by se úplně změnila? Uh, padaly tam návrhy, aby tam byla ta odskoková, odskoková břevno, protože to je jediný skok, který ho nemá v Pardubicích, hmm. ale já zase jsem si říkal, tak jako taxis má být, má být prostě něčím výjimečný. A to je pro, prosím, prosím děcela. Odskokový... odskokový břevno normálně bílá kládá třeba 80 cm a von ten kuň, vlastně když jde na ten skok, tak on potom se řídí podle té odskokový. Že ví, kdy se má odrazit. Jo, on podle toho určuje ten odskok. A právě tam na taxi se jezdí dost do velkou rychlostí, takže jako on jim nikdy nevíde krok a mhm. o, když je tam to břevno, tak oni se umějí to líp vypočítat z té dálky. Jo. A tady není, takže oni jakoby k tomu letějí a až asi těsně předtím se trošku rozhodnou, co s tím provedou ty koně. No, no já jsem slyšel nějaký názor, teď nevím, to bych si, to bych si nedovolil říct, kdo to byl, a ten člověk říkal, že vlastně tím, jak se taxis netrénuje, takže to je možná i z toho důvodu, protože ty koně si pamatují, když něco nedají, hm. a nepamatují si naopak to, co jako zvládnou úplně v pohodě. Takže kdyby při tréninku se jim to nepovedlo skočit, tak už by tam nikdo nikdy toho koně nenavedl na ten taxis. No jasný, to on by pak, jako pak už by měl, měl, by blok, no. Měl by blok. Určitě, Takže to je ten důvod, bys... proč prostě se to třeba ani netrénuje, protože prostě se ví, že to je jako uh, velmi těžká překážka, radši nebudeme trénovat, aby ty koně uh, prostě tam, tam pak jako vůbec bylo schopný, byli jsme schopni tam navést. Ona vlastně samotná, ta překážka, jako není těžká, ten živý plot, ale tam jde o ten příkop, který teďka Jasně. se teda upravil, aby už nebyl, ne, globoký, neměl tu hranu. Hm. A ten příkop v tréninku bys nepřeskočil, kdyby jel malou rychlostí a třeba jenom dva koně spolu, tak oni by prostě přibrzdili, skočili by v malé rychlosti víc do výšky mm -hmm. a automaticky by zatím spadli, jo. takže m, proto taky se neriskuje v tréninku. Ty toho koně učíš skákat, takže ho naučíš na jiných překážkách a on, když má tu rychlost, tak on tu dílku dá vždycky. To je, jako, já nevím, to je fyzika nějaká, když on se odrazí do nějakého úhlu, tak když uh, běží 50 km v hodině, tak prostě dopadne až za 10 metrů. No. Hmm. Jasně. těma předníma nohama. Jako. Nebo Co se potom děje s koněm, když ukončí tu svoji aktivní kariéru a už nejezdí ty závody? Uh, když má dobrýho majitele, tak většinou mu najde nějaký, nějakou stáj, třeba jsou většinou nějaké holky, co dělají rekreačně jenom, nejezdí dosti, ale jenom rekreačně jezdí na koních, takže se s nima domluví, dá jim peníze za ustajení a ten kuň tam vlastně třeba deset dalších let žije a běhá si s nima po lese, chodí do výběhu. Takže takový důchod jako záleží na majitelích. No. Ty jsi to právě říkal, že je docela rozdíl tomu, jak se k tomu přistupuje v České republice a v zahraničí. Že v zahraničí třeba to koně dají někam, že vlastně ani člověk neví, kde skončí. Jo, to si myslím, že v Itálii, jako tam někam na Sicílii, to pak odváže a opravdu nevím, co se hmm. s nimi stane ani s některými. Hmm. Čím to je, že tak jako rozdílný přístup, že tam to berou víc? jako biznis, nemají vztah k těm koním? Nástroj pracovat. Asi ten, no, jo, asi ten vztah tam není hmm. takovej, takový. No. Jako my v Čechách si myslím, že máme hodně dobrý vztah, takhle co se týče těm koním, ty lidi od koní, tak jako opravdu to jsou jako srdcaři, konáci. No. Hmm. Ty jsi to i zmiňoval, já ti tady vlastně můžu citovat, ty jsi říkal, že kůň se na tebe může vždy spolehnout, i když budu pohádaný s manželkou, s trenérem a někdo mě bude štvát, přijdu do boxu a nebudu se na něm vybíjet stek. Nemám rád, když vidím, že to někdo dělá přesně obráceně. Žukej má blbej den, zvíře se špatně pohne a první, co dostane, je kopanec nebo rána pěstí. V mých očích to nedává žádný smysl. To jsi já. viděl, že takhle se chovej jako jiný žuke, No jasně, když ti přijde jako naštvaný kluk do práce, a trenér tam na něj ještě houkne, jako, ať si pohne, že přišel pozdě, tak ten kuň pak udělá špatný krok doleva nebo ho šťouchne, no tak hnedka dostane bombu že? od toho hmm, hmm. seklého kluka, který zrovna jako, <hým> má špatný den. No. Je, řešil jsi to ty někdy, jako, že to mezi sebou řešíte? Nebo... Jo, to jako jsem řešil přímo v té stáji. No. <hým> <hým> že jsi tam na někoho vyřešil? <hým> no, no jasný, to <hým> A čím to Přesně jsem to... mu řekl tenhle argument, že uh, on jako za to nemůže. Ten kůň, <coughs> že, má špatný den. Hmm. Takže ať si tam bouchá do zdi a No jasně, no. To, to, věřím, jako, že to asi člověk vylítne, když to tam někdo něco takového dělá. Hmm. Máš ty sám vlastní koně, <coughs> že by si měl jako vyloženě svého nějakého rekreačního, kterým jezdíš na projíždčky do lesa s rodinou třeba? Měli jsme se ženou jednoho, takhle přesně po kariéře. A Teď už ho nemáme, protože on dozlobil. <laughs> <Zvadatelný>. <laughs> a pak na, na něj manželka neměla tolik času a když prostě ho nejezdíš pravidelně, tak oni pak jsou jako výzloby a, a můžeš spadnout. A on v občas, když jsi šla zajezdit, tak jako z něj spadla a už to tak nějak jako nechtěla dál podstupovat, takže jsme ho dali, prodali jsme ho prostě do staje, kde každý den funguje a teďka skáče třeba parkury, nějaký hobby mm -hmm. parkury kde jako na něj víc času mají, protože já jsem teď v, v takové situaci, že prostě jezdím na tréninky do stájí a uh, na dostihy a hodně cestuju a nemám, nemám svého koně takhle rekreačního, protože já bych na něj neměl čas, takže bych mu nedal to, co ten kuň má dostat, tak proto se ho nepořizu zatím. Jasně, jasně, A to jste měl vlastní stáj, nebo jste ho měl někdy ustajený? No, on má táta stáj jo. Jo. 10 km ode mě, takže, takže jsme to... ho tam měli ustajeného. Uhum. A prostě dokud jsme se u něj tak nějak starali a měli jsme na něj čas, tak jsme ho asi sedm let tam měli a, a, pak, když už jsme prostě na něj ten čas neměli, tak, tak jsme ho dali někomu, kdo se u něj bude starat. No. Nám, jako nám by bylo líto, aby tam jenom stal boxe. No, hmm, no jasně, to, to, je škoda, on no ten kuň prostě potřebuje běhat, že, ho, aby hmm. si nějak vyžil. Nikoho by z nás taky nebavilo být zavřený v boxe jenom. No jasný. Pokud se nás teď někdo dívá nebo nás poslouchá někdo, kdo by třeba chtěl začít jezdit, jaký jsou ty první kroky? Zapsat se do nějaké školy jezdecké nebo? Začít asi co nejblíž jako bydliště, začít naštěvovat nějakou staj, kde jezdí na koních, to je jedno, jestli je parkurová nebo přesně nějaký hobby ježdění. Takže někam začít chodit a zjistit, jestli si udělám ten vztah k tomu koni, protože Ono to není jenom o tom ježdění, ale je to o tom přijít do té stáje, pomoct tam udělat taky jako vymístovat ten box, vyčistit toho koně, pomoct tam něco ve stáji, co je potřeba, pak si zajezdit za odměnu. Tak jako musí zjistit, jestli je ochotný tohle podstoupit a asi si to vyzkoušet. A potom, když by asi věděl, že že jo, že ho to baví, tak si myslím, že je dobrý třeba kontaktovat nějakýho trenéra a říct mu, jestli by tam nemohl se jít učit jezdit a v, v tréninku a že by třeba eventuálně potom šel do školy. Mm -hmm. no je pravda, že spousta lidí si myslí, že bude jenom jezdit, ale jo. ono to je většinou času o tom čištění koní a vymývání žlabů, a kydání hnoje. <laughs> a hlavně pak je to... Je to prostě na celý ten den práce, no, Z té sedm dní ze sedmi, když to chceš dělat naplno a nemáš ty volné víkendy, ale vlastně o víkendu se dějou ty dostihy, takže o víkendu je pro tebe hlavní část, jak, jak ně, někdo si odpočíne o víkendu, že od práce, ale my to máme, že vlastně máme hlavní část, no, ale od pondělka už zase musíš do tréninku, takže ty musíš zjistit nejdřív, jestli to chceš podstoupit tady tu, jako tenhle životní styl, no? protože jako dělat koně Prostě je nějaký životní styl jiný, než, než normálně chodit do práce, do kanceláře a, a mít ty volné víkendy. No. Jasně, no. tam je ještě určitě rozdíl v tom, že ty jsi profesionální žokej a je spousta lidí, kteří to dělají na amatérské úrovni a dělají u toho ještě nějakou práci. Hm. Ty mají pak docela dost velký handicap v rámci toho, že musí přes den jako normálně makat v práci někde, ať už to no. je kancelářská práce nebo cokoliv jiného, a vlastně trénují jako po večerech. Že jo, no no a většinou odpoledne potom chodí. Hm tak jako to mají náročný, no, to jako dělat práci a ještě, ještě potom tohle jako mít koníčka a i trošku profesionálně, jako oni sice jako amatéři, ale, ale stejně o těch víkendech na těch dostizích jsou, takže to jako tomu prostě, když podlehneš těm koním, tak už jako pro tebe v životě <laughs> moc prostě. dalšího místa <laughs> a času není. No. <laughs> Máš ty třeba i nějaký sponzory, že jsi ambasador nějaký značky nebo, nebo nějaký spolupráce? Měl jsem jenom něco malého, většinou, protože zíme tě majitelům, takže jako ty děláš pro toho majitele, takže ty reklamy se tím moc netýkají. Takže těžko se hledají nějaký takovýhle partneři, abych byl amasador nějaký značky. Měl jsem jenom třeba jezdecké boty a tak jako jsem dostal boty zadarmo a nosil jsem nápisy jejich značky no, nebo takhle ale žádný jako lukrativní velké nabídky jsem jsem moc neměl no. je to v řádech pár tisíců korun no nějakých 10, ale, ale 30 je to možný těch, je to možný, no. je to možný že že jako oslavil? jako některý kluci i měli za víc peněz jako našli nějakýho sponzora ale mě se teda za celou kariéru nějakýho opravdu silného, který by do mě tlečil peníze jsem nenašel tak asi to taky v tom neumím tak chodit, jako neumím se tak jako někam chodit a nabízet se. Nevím, u toho našeho sportu tam prostě jedeš pro ty majitele, hmm. oni jsou ty sponzoři a mají ten svůj dres, takže už jako žádnou jinou reklamu moc tam jako nepoužíváme. No. Hmm. Ale vím, že ve světě to je jako hodně, v Anglii a takhle to funguje. No. A já jsem viděl, že jako často mají třeba nevím, fitmin nebo něco jako nějaké jako krmivo. To, jsem taky měl, to, to ty krmiva, To krmivo, že máš jako na tom drezu. A to je, že to domluvil třeba tohoto sponzorství, ten, ten mají toho koně? To je většinou i jako přes trenéra, protože on používá to jeho krmení, takže jo. ty nosíš re reklamu toho krmení, tak dostaneš jako nějaký peníz, ale, ale většinou je to asi o tom, že to krmení je pak za nějakou výhodnější cenu, když, jo, když jako ta staj má tyhle SC. A dělá ještě reklamu takhle. No. Hmm. Ty jsi zmiňoval, že ten kuň, když se mu nepovede nějaký ten skok, tak má určitý blok, když tam najíždí znova. Hmm. Já si myslím, že vlastně tohle to mají i lidi, když se jim něco nepovede, že vlastně nechtějí to opakovat, protože maj, mají v hlavě to, co se jim nepovedlo. Ty letos se budeš chystat znova na velkou Pardubickou, na naposledy hmm. si tam dělal ten pád. Stává se ti to, když takhle někde spadneš na nějakém závodě že a jedeš tam pak znova, že to máš v té hlavě, nebo ve chvíli, kdy se odstartuje, tak je úplně, úplně jako prázdno a na tohle nemyslíš? Ne, s tímhle, s tím jako. Umím celkem se dobře popasovat, hmm. tak nějak jako jdu do toho s čistou hlavou vždycky věřím tomu koni, když když jedu a neříkám si jako je teď jedu na tady tu překážku, kde jsem spadnul, tak jako to ani to bych ani moc neřekl, ale vždycky, když po zranění se vracím do sedla, tak než spadnu poprvé, tak mám v sobě nějaký takový trošku blok pocit protože nevím, co se stane, až spadnu, jestli to, co mám přečrubovaný, tak jestli jako to udrží, nebo jestli to praskne znovu. No. Tak. takže včera jsem spadnul zrovna po teď dlouhodobým jako se do sedla po pěti měsících, tak včera jsem poprvé spadnul a držím šrouby drží, takže, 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 takže teď, teď, už to mám za sebou. Zase, <laughs> víš už třeba, je to teďka několik měsíců dopředu, já vím, že je to hodně dopředu, ale jestli víš nebo nějaký předpoklad, na jakým koni pojedeš velkou pardubickou? Jo, tam většinou to jako tak nějak na začátku sezóny si řekneme dva, tři koně a už vím, že jedno z těch třech pojedu. A můžeš říct, jaký to jsou? No, je to Teofilos a Aenas, s kterým jsem vyhrál cenu Labe. Loni s Aenasem, to je vlastně druhý největší dostih po velký. A s Teofilosem už máš jedno vítězství. S Teofilosem už mám a vlastně jsem spadl loni a ten Aenas s tím, že vyhrál tento velký dostih, tak jako rozhodnu se během té sezóny, protože se mi hodně líbil ten Aenas a možná, že bude i lepší než ten Teofilos. No. A to rozhodnutí je teda na tobě. Teďka v tuhle tu chvíli, jako jak ty budeš jako a který ho budeš cítit jako, že je ten lepší, tak toho si ty vybereš. No, majitel mě chce i na toho a na se a i na toho Fila, takže to jsou jiní majitelé. Takže. Tam Ta, záleží takže... na penězích. <laughs> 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 <těj>, taky, taky jako peně, finanční nabídka tě může ovlivnit. Uh... To se mi ještě moc nestalo taky. Je... <laughs> mě, furt, jako... ty velký, velký peníze, nějaké nabídky. No já si to říkám, mi... jak, jak, tam probíhá to jednání. Ale se, no. jako občas dostaneš nabídku, tak prostě jako jedeš no. No, za ty peníze, proč bys jako, si je nevzal hmm. a neskusil to, když ten kůň je taky dobrý. Hmm? Jako, já si právě Takže říkám, je, je, no. je, je, to i klidně o finanční nabídce. No. Hmm. Jaký je to jednání s těma majitelema? Jestli tam je fakt nějaký vyjednávání typu a já tady mám dvě další nabídky, tak prostě no. zálež, záleží, <laughs> Takže prostě tak tomu to řekneš a... Mm. Buď přichodí, nebo... Ano. <laughs> je to tak, no. jako... Business. Prostě. Ano. Mm. Tak jako uh, my se tím živíme a tím, že si vyděláš víc peněz, tak jako tím se ti bude líp žít, že jo? No, jasně, no. Prostě i když vyhraješ velký dostih a vyděláš tam nějaký peníze větší než v malým dostihu, tak je to pro tebe důležitý, protože jako o penězích to dneska bohužel ten život je. No. Probrali jsme tady nějaký stinný stránky toho tvého povolání i nějaký plusy samozřejmě, to jsou ty prémie, ty stinné stránky jsou třeba ty zranění, vlastně ty třeba úmrtí toho koně. Je něco, co vlastně lidi, kteří by se tomu chtěli vidět, takhle nevidějí, co vlastně ta práce znamená. Já vím, že si v jednom rozhovoru zmiňoval ty dlouhé cesty, že spoustu mm. času trávíš v autech, na cestách, furt někam dojíždíš. Je tam ještě něco, co vlastně se lidi neumějí představit, že tvoje povolání obnáší? Já myslím, že se to takhle umějí představit, ale spíš si asi neumějí představit, že jako to není, že ten kuň není stroj, že třeba oni si řeknou, jo, tak teďka si dám, jako nemám no, chuť vůbec na koně, tak jako týden tam nepůjdu, tak jako ten kuň asi nepřežije ten týden. No. Hmm. Spíš jako, že ono je to opravdu každý den, jako když jsi u těch koní, tak musíš každý den tomu, tomu dát. I když já teď už jako jockey takhle externě, už nedělám přímo ve staji, jak, jak jsem dělával, tak já už nějaký, nějaký volný den můžu mít, ale opravdu se mi to stalo až teď na, po nějakých 20 letech, jako, že to můžu dělat takhle. No. Jinak jsem vždycky byl ve stáji každý den a prostě nonstop jsem měl. Hmm. My jsme tě představili jako aktuálně nejúspěšnějšího překážkového jezdce. Tak kdo je tvoje největší konkurence tady v České republice? Kdo, kde se budou na té špici? Tak nejvíc asi je tam Honza Faltejzek. Hmm ten si myslím, že je nejúspěšnější. Vyhrál pětkrát Pardubickou a v zahraničí mě často poráží, takže můj velký kamarád, s kterým i cestuji v tom autě a s kterým to tam řešíme a zajdem i, zajdem i na sklenku, takže to je jako ten je největší soupeř. Ezíte teda spolu často takhle na ty závody, že se tam potkáváte? Jo, i většinou v tom autě jedeme spolu. Normálně hmm. jako prostě jsme kámoši a pak se odstartuje, tak si to rozdáme a ale jako jeden fér na sebe, nevytlačujeme se ze skoků nebo takhle. Což se mi stává často v Itálii. A máš tam někoho, jako, že vyloženě s ním máš špatné vztahy? No jako stává se nám, že pokud oni nechtějí, aby si je podjížděl za tajce nebo tou kratší cestou, takže, takže, když tam jako najedeš s tím koněm, tak on se snaží, aby tě vyvezl normálně jako z té dráhy nebo z té překážky. Hmm tak to u těch Italů se nám stává často a jako míváme tam problémy a hádáme se tam občas s no. A jak oni to berou, když vy jste jim vlastně několikrát vyhráli takhle tu jejich největší cenu? No právě, <laughs> právě mají pak ostrý lokty, lo no. Mají ostrý lokty a, jako... No je to takový tvrdší s těmi Tak Takhle v Čekách se nám to až tak nestane. Tady většinou jako se víc respektujeme, bych řekl. Hmm. Tady byl vlastně Ale ten... taky jako je pár případů, že hmm. prostě tě tam někdo hodí. A... No tady byl, čtyřikrát za sebou vyhrál ten Němec Peter Gem. Hmm. A tam, tam, to bylo taky takový, jako že už tady si Češi říkali, a ten Němec nám po čtvrtý vyhrál. No, my jsme spíš, já bych řekl, že my jsme spíš na něj koukali, že jsme ho jako trošku objevovali s respektem. Protože jsme viděli, že on byl trošku lepší než, než my. V tu chvíli jako prostě dostával ty nejlepší koně, protože opravdu, když na to se tak hmm. jako udělal vždycky nějaký ten plus a byl lepší. No. Dokážeš ty jako ten žokej vidět, že je někdo lepší, ten žokej, nebo vlastně si říkáš, má lepší o koně? Jako dokážeš poznat, že i on je lepší jako ten žokej nějak s tím jeho pohybem? Tým jeho... Jo, jo, jako to tam hodně ten jezdec ovlivní, hlavně na ty skoky a prostě jakou má ruku. Když má klidnou ruku, dobrou, tak si s tím koněm líp poradí, ušetří mu spoustu síly v tom dostihu, v tom průběhu než nějaký, který se s ním pere a prostě s ním bojuje. Hmm. On, třeba ten dobrý jockey na, sedne na koně, když řeknu, špatný jockey na něj sedne a on ho vůbec neudrží, ale prostě letí někam od startu a potom za ve tři čtvrtě dostihuje, unavený už nemůže, tak ten dobrý jockey na něj sedne a ty, to vypadá, jak když je to úplně jednoduchý a on vlastně nic nedělá a ten kůň funguje úplně jinak, než tam tomu druhému. A normálně tam sedí, odpočívá a pak ho vypustí, vyhraje o 10 dílek. <laughs> Takže je to spíš o tom průběhu dostihu. Hodně jako můžeš ovlivnit. Ten dobrý jockey si poradí líp, než, než ten špatný. No. Ty jsi tady popisoval, jak je Josef Váňa jako člověk a trenér. A jaký byl jako ten jezdec? V čem byla ta přímo jeho unikátnost? O, tak on hlavně o, vždycky jako upřednostňuje, že musíš jet s nejkratší stopou, to znamená najet nejméně metrů v tom dostihu a v té pardubické je spoustu zatáček a spoustu jako měníš dráhy, diagonály a tam se dá jako do metrů ukrát. Tohle byla vždycky jeho přednost a on jezdil, jak já říkám, nultou stopou nebo minus první, takže to jako v tomhle tom on byl úplně výjimečný. Zahrazení máš. A vždycky, vždycky, teda, když jsem jako jel nějaký ty favority pro něj nebo ještě jezdím, tak, tak se snažím jako taky tou nejkratší cestou, protože když jedeš špatnou cestou a špatnou stopou, tak uh, ještě než dojdeš do vážnice zpátky, tak už to slyšíš. No. Je to dost hlasitý. A <laughs> mě to pravidlo, <laughs> že na taxist najíždí vždycky zprava? Je to tak? No, ale dříve taky ještě zleva a on tam pak no. spadnul ze železníkem v okoně. Hmm. To bylo v tom 92. A myslím, je... tam byl francouzský kůň. To byla sto... Uh... No já vím, že on, on spadnul, když tam byli ty aktivisti. To bylo podle mě v tom 92. Té ono. Té ono. Té ono. To je No, tak to bylo v 92. No. Tam bylo hodně koní ten rok hmm. a on pak jel doleva. Myslím, že i kvůli tomu, že on špatně, jak před tou malou vodou tam začaly běhat ty lidi, oni přesně tak tam oni přiběli. museli, jako on ztratil pozici kvůli tomu, kterou měl, hmm. takže se dostal někam dozadu a bál se, že vpravo bude moc koní. Tak jel doleva, ale ono nějak jeli doleva, taky hodně tenkrát. Hmm. Popadali tam a on tam spadnul. No. Hmm. Ale jinak se vybíral vždycky tu pravou stranu, tohle, co to jsem měl jako od něj, nebo já to taky dělám od té doby, vlastně, co jsem u něj. Dříve jsem to jezdil na prostředek a teďka to jezdím v podstatě buď hodně vpravo, anebo od prostředka trochu doprava. Mně vždycky přijde, že je tam strašně moc v té skupince, jsou tam ty koně strašně nahuštěný. Jo. Stává se někdy tak, že se jako vykopnou prostě ty koně a při, tom, při tom běhu a vlastně zranějí toho koně za? Na dopadu se stává. No. Na dopadu se můžeš takhle srazit, a, nebo když jsi blízko toho koně, tak může zranit tě někde, spíš jako někdo, že tě šlápne do zadní nohy a tam prostě jo. máš šlachu na té noze a hmm. to jako to může být i smrtelný, když předneš šlachu tím kopitem na zadní noze, tak tam prostě ten kůň nemá pak šanci chodit už. Hmm. To tak to, to je jako nebezpečný, no, i hodně koní má, taky kamaše používá, takhle. Aby Ale to zas, jako silo a bylo to chráněné. Jo, aby prostě to nešlo přímo na tu šlachu, no. Jasně. No a ještě když jsme u Josefa Váni, tak já jsem viděl v tom dokumentu, který jste společně natáčeli, nebo ve kterém jste učinkovali, že on používá nějakou tu pyramidu, nebo nějaký já. ten kužel nebo <laughs> něco takového, že vlastně jako snese takovou, takový kužel na koně no, no. s tím, že údajně tam má procházet nějaká energie a má to no. co dělat tomu koně, vylepšovat toho schopnosti? Uh, ti prostě zlepší auru, Aha. <laughs> kterou máš pak větší a takže ten kůň se bude cítit líp, bude mít lepší formu, bude líp žrát, líp spát a uh, bude i zdravější. Jako. Tomu, tomu, Ale... <laughs> tomu, tomu věří pan Váňa. A věříš tomu i ty? <laughs> ne, ne, ne. Já už jsem se právě takhle zmiňoval. Občas někde. A Já vlastně prostě na tu pyramidu nevěřím. Hmm. Ale jako nehádám se s ním, on stejně... Hm. Takže jako dáváš tam svůj koně, když, je, když je potřeba, jo? No když tam, když, to on když budu, no jasně, když mi řekne, že ať ho tam dám, tak ho tam dám, <laughs> protože ho musí poslouchat. Ale v té stáji prostě on, on je tam ten šéf, takže když mi to šéf řekne, tak ho tam vezmu a a, a tenhle ten přístroj tu pyramidu to tady zanechali mimozemštěné, ne, nebo kdo to vyrobil. <laughs> ne to přišli nějaký, uh, tak jsou prostě lidi, kteří dělají různé energie mm -hmm. i třeba maséři nějaký, jo, nebo takhle, už jsem taky zažil. Jo, to byl taky a nějaký ten pán možná z Maďarska snad nebo ten, ten fyzioterapeut nějaký. Koní, ale i jsem zažil jako na, na nás na lidi jako, a musím říct, že jako dobrý to ty masáže byly taky dobrý nebo taková ta energie z těch rukou i tady ty léčitelé jako občas jsem zažil něco, i vlastně díky díky Váňovi, že když jsem byl rozbitý, tak mě někam poslal a musím říct, že jako mě to nevylečilo, ale určitě mi to pomohlo a bylo to tak nějak rychleji v pořádku. Hmm. A tady to je vlastně, přišli nějaký tyhle lidi s tou pyramidou a vysvětlili, co to dělá, co to umí, jaký energie a prostě vlastně pan, no, pan, Váňa, pan Váňa tady na to jako hodně vždycky hmm. jel a díky tomu vyhrál s Tumenem třikrát za sebou hmm. velkou pardubickou ještě v těch letech, v kterých to vyhrál. A opravdu jako mu pomáhali. Ale každý, třeba nebyla to jedna ta energie, ale každý rok on nějak měl něco a tomu pomohlo jako psychicky a Tak fyzicky. asi to pravděpodobně bude jako psychický, no? že prostě člověk pak tomu věří a tím si připadá silnější. A, a... on jelikož to zažil, že mu to pomáhalo hmm. několikrát hmm. v životě, tak prostě tomu věří a jak on říká, ať si říkáme, co chceme. Prostě on tomu věří a hmm. že mu to úplně jedno, co si myslíme. <laughs> a zažil jsi tam i jiné věci, než třeba tady tu pyramidu? Něco jako netradičního? Uh, s koňma? Ne, akorát toho fyzioterapeuta. Toho hmm. prostě kladí v káře. To jako to jsem čuměl, ale opravdu... To vypadalo všelijak, je, no. Jak tam, když to tak hlubě lámal nohy tomu koňovi. <laughs> no, on, ono tak nazvedával tou nohou a pak opravdu přijde takhle dozadu, podívá se bouchne mu vedle obratle do toho svalu a najednou ten kuň měl předtím jako spadlou trošku, hmm. trošku tu, tu kyčele, když a se mu to narovná. Že tam si to, ty výsledky to viděl. Ne? Spojení, jo, a hmm. okamžitě jako byl dobrý, jako jsem úplně koukal. Hmm. A na lidi to nepraktikuje, že by klepnul kladívkem do zádu. Ne, no, normálně, <laughs> normálně, tam při, přišel k té holce, chytil jí za krk a Jo, to jsem taky viděl. Třikrát s křupnula a ta úplně nechápala, říkala, že to je neuvěřitelný, že, že, jako říkala, jaký uvolnění cítí a takhle. No. Hmm, to Takže dobře, je když prostě... vás. Ale... Ano, jo. <laughs> no, to jsou zajímavé praktiky. A přesně já, si, já jsem vždycky tak těm věcem tak strašně skeptický, že si jako, hmm. říkám, že to přesně působí jako nějaký placebo, že někdo ti něco řekne a ty pak řekneš, jo, tak to musí být pravda, protože to je odborník. Ale samozřejmě, i pokud jako, to funguje, tak. Jako tak byl jsem svědkem, že to několikrát fungovalo, tyhle ty energie různý, takže myslím si, že je to o tom, že ty tomu musíš věřit a musíš jako tomu podlehnout a pak to asi nějak na tebe zafunguje, hlavně psychicky. Když to, jako to nemáš, tak to stejně, když tomu nevěříš, to tak, tak, ti to neudělá nic. Tak ono to je těžké, když vyhraje 8x Pardubickou, tak <laughs> nevěř tomu. <laughs> Přesně, to tam pak polezou všichni. Je. Tam začnou i z jiných sportů pod pyramidou. Jo. No tak já, já, myslím, že jsme probrali to hlavní, hlavní části. Necháme si ještě něco do bonusu, tam můžeme probrat třeba tvůj rozhovor s Martinem Veselovským. <laughs> můžeme probrat to třeba, jak často hraješ sásky a dostihy a máme tam několik otázek i od našich diváků na tebe. Tak my ti moc krát děkujeme. Jo, já taky díky za pozvání. Bylo díky, to super díky. a vám děkujeme, že nás sledujete, podporujete na Patreonu a určitě se tam podívejte i na tenhle bonus. Díky a ahoj. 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 Takže já si myslím, že by se to nemělo zakazovat a rozhodně teda je dobrý asi, když ve městě budou jezdit kočáry s koňma. Tam prostě se zabil kůň na, na taxisu hmm. se mnou, tak určitě jsem měl spoustu odpůrců a četl jsem spoustu. A jaký náklady finanční vlastně z toho plynou pro tebe? Platíš ty to startovný, nebo kdo to platí? Jak, jak to vlastně vůbec je s těma financema, tam, kdo, kdo všechno, co platí? Už jsi nám říkal, jako dostaneš ty odměnu? Hmm. Lákalo by tě stát se tím trenérem po, po konci aktivní kariéry? Po smrti Vykodyho tě vyspovídal jeden známý novinář. Postavil si tě přímo k taxisu a začal se ptát, jaké to je být u překážky, kde se pod tebou za posledních pět let zabili dva koně. Nelíbilo se ti, protože chtělš dímat nejlevnější emoce. Tady říkáš, je mi to líto, ale od té doby mi začal vadit jeho hlas i jeho pořad. To byl teda Martin Veselovský mhm. pro DVTV. Ano. Tam prostě u něj to bylo, že. Jsem z něj měl takový respekt i z těch hmm. jeho pořadů Naši. a jako uznával jsem úplně, jakou formou to vedou. A pak vlastně, jak jsem ho poznal, tak tady to úplně se mi otočilo.